5 dnů ze života nezletilce. Den první, pondělí večer. Já jsem původně chtěl mutovat, možná, že... Ne. Dneska byl nejhorší den v mém životě. Ale já to budu číst normálně. Ráno se mi to poprvé stalo. Napřed jsem se vzbudil celý vzpružený, jako když dělám sedilehy, a pak jsem dostal nějakou křeč a celý jsem se... Až se stydím. Je to odporné. Tak ulepený jsem nebyl ani od cukrové vaty. Měl jsem to všude. Chtěl jsem to utřít, ale celé to napěnilo a je to jak krém a ne jak voda, jak říkal Olan. Bez tak jenom machruje. Do koupelny jsem šel stuhlý jak mumie. Byl jsem tam asi dlouho, bo na mě matka buchala, že jsem tam dlouho. A co tam dělám? Asi jí to řeknu, ne? Řekl jsem jí, že mi je blbě a že nemůžu do školy. Ona mi řekla, že se jenom blbě vymlouvám a ať valím. No nevím, co ti myslela. Sama je blbá, svadí to na ostatní. Ve škole jsem byl marný. Olan machroval, že prý si to dělá sám a myslí u toho na matikařku. Už vím jistě, že machruje. Jak by si někdo mohl takovou odpornou věc dělat dobrovolně a ještě u toho na někoho myslet? Je to jasná blbost. Odpoledne mi bylo tak trapně, že jsem ani našel na trénink. Za chvíli jdu spát a mám trochu strach, co půjde. Na pyžamu mám tvrdé fleky a když se otočím na bok, tak to škrabe. Den druhý, úterý večer. Ráno bylo v pohodě, akorát se mi trochu drolilo pyžamo. Jinak nic moc. Ani to, co včera, a to je dobře, protože nejsem žádné prase. Hned první hodinu jsme měli matiku a tak jsem se díval na Olana, co může vidět na té matikařce. Je stará, asi 28, nosí brýle a prý nenosí podprdu. Olan je s ní úplně hotový, vůbec se nemůže soustředit a furt má ruce pod lavicí. Asi tam má knížku nebo co? Musím se ho zeptat, jestli to není ten Foglar, co mi ho už rok dluží. Teď je večer a matka si dom přitáhla nějakého kolegu z práce. Už 2 hodiny tam sedí pod tmy a píští jak veverky. Jestli je to to, co říkal Olan, tak je fakt úplně ujetá. Je 11 hodin, půjdu spát, ale nevím, jestli usnu. Furt musím myslet na písemku z matiky. Den třetí, středa večer. Do prdele, jsem úplné prase. Zase se mi to stalo. To pyžamo radši spalím. Naštěstí matka říkala, že je nějaká unavená a že si vzala volno, a tak se mi ani netlačila do koupelny. A byla vůbec nějaká divná. Furt se usmívala, hladila mě a celý den byl pak na hovno. V matice jsem to úplně skonil, nemohl jsem se soustředit a měl jsem úplně sprosté představy, fakt. Ona fakt asi nenosí podprsenku a je mi trapně. V biole jsme probírali pyžmo a mi už je jasné, jak vzniklo slovo pyžamo. Šel jsem domů, jak kdyby jsme prohráli mistrak. Doma to bylo ještě horší. Matka celý den protelefonovala s tím uchylem, co jí včera mučil, a prý mám jet s nima v sobotu na chatu. Také kiky. Nejsem debil a bez tak už nemám žádné čisté pyžamo. Furt s ním ještě mluví. Jsem zvědavý, jak to zaplatí. Jestli mi to vezme ze svačinek, tak ju bonznum babce. Jdu spát, pro jistotu si beru kapesník. Den čtvrtý, čtvrtek večer. To byl den úplně super. Ráno jsem zjistil, že se to dá ovládat. Zdalo se mi o matikařce, že je nahá a rozdává papíry na písemku. Bylo to, ani to nedokážu popsat. Stačil jsem si akorát stáhnout to tvrdé pyžamo a vyšlo to přesně tam, jak jsem si dal kapesník. Do koupelny jsem šel v klidu a kapesník jsem dal do kolímku od Danone. Zakryl jsem ho víčkem a dal jsem ho do sáčku v koši. Matka je úplně blbá, ještě mi pochvalila, že jdu se smetím. Ve škole jsem všechno řekl Olanovi. Říkal, že nikdy nemachruje a prý ať to zkusím sám rukou, bude prý to ještě lepší. Dotáhl do školy fotky, co šlohnul tatovi a to je síla. Celé odpoledne jsme si je v dolině prohlíželi a úplně jsem zapomněl na trénink, nevadí. Matce jsem řekl, že mi je blbě, ne? A že jdu spát. Říkala, že teda dávno ráno nemusím do školy a když už je to tento týden po druhé. To tak, je úplně blbá, ne? Je 7:30, mám 2 kapesníky s hasinam. Den poslední, pátek večer. Tady to mám. Nikdy bych nevěřil, že to může být také fajné. Šlo mi to úplně samo 3krát, pak 2krát. Pak jsem si představoval matikařku.
vypadala jak ty ženské z fotek. A ve škole jsme si sedli s Olanem a furt jsme si vykládali, co bychom s nima dělali. A Olan je nejlepší kamoš, co jsem k ním měl, lepší než Bárek od bábky. Říkal, že v pondělí donese zrcátko a naučí mě s ním taky fígl, ne? Fakt už se těším. Odpoledne jsme s matkou balili na tu chatu. Matka nadávala, že musí prát kapesníky, protože prý už nejsou žádné čisté a seřvala mě, proč jsem snědl všechny Danone. Ale to nevádí, protože jdu za chvíli spát. A na ten výlet se docela těším. Ten kolega má dceru tak starou jak já, nosí brýle a doučí mi matiku. Prý si budem rozumět. Ráno si musím přibalit kapesníky a Danone. Dobrou.